V první řadě nás trénoval syn pana Boušky, jo? Pepik Bouška. A ten vlastně trénoval naše Ačko a ten mi víceméně dohazoval do Slávy. Dokonce jsem měl první Slávy, kde jsem hrál přípravný zápas. Ale pan Jareš pak řekl, že hraju pohár Slávě, tak abych si počkal. No ale potom přišel samozřejmě pan Pospíchal s panem Svobodou, tak jsem šel taky hrát zápas přátelský, no a chtěli, abych to podepsal, takže jsem to podepsal. Hned nečekal jsem na nic, že jo. Ale vím o tom, že nějaký prostě pozorovatelé tam chodili. No. Když se koukám teď na fotbal a mužstva brečejí, že mají jednoho útočníka a sotva hrajou na dva, když už teda vys nároďák, tak u nás to bylo zase naopak. My jsme hráli stabilně na tři útočníky, ať to byl Jarda Němec, Milan Čermák, Mičinec, Příložný, Petr Novák, pak ještě Janečka. Jo, takže člověk se musel hodně snažit, protože jinak vypadl ze sestavy a hrál jiný. Že? Bohemka myslím v té době hrála o titul, byla myslím první nebo druhá. My zase naopak, my jsme hráli o záchranu a my s Chebem jsme se snažili prostě se zachránit a předvíst co nejlepší výsledek a výkony. No a mě samozřejmě tam, vím, že mě tam hlídal myslím Franta Kubec a Jirka Ondra. No a podařili se mi dát tři branky a vzpomínám na to velice dobře. No. Určitě my jsme měli mužstvo, které jsme byli velice dobře kondičně připravení. Fotbalisti jsme měli skvělý, tak už byl čas na to, aby jsme taky vyhráli. No, ale samozřejmě nebylo to jednoduché. Soupeři taky chtěli vyhrát. Ale myslím si, že v tu dobu jsme měli nejlepší mužstvo, který v Bohemce kdy bylo a zasloužení jsme vyhráli. Vzpomínám taky na to, i když ne tak rád zase, protože opravdu to mohlo být trik během tří minut, ale člověk si to neuvědomuje, dá první branku, víceméně jednoduše, druhá branka přijde hned za chvilku a pak je penalta. Tak jsem si říkal, no do čeho kopnu, to tam padne, no a najednou tam byl brankář, no a vysích mi střelu a vyrazil. No. My jsme byli určený od trenéra Pospíchala, myslím, že tenkrát, nevím, kdo to byl, jestli já jsem byl a ještě někdo, vždycky určoval dva, tři hráče. No, takže tam nějak jsme se o to nepřeli vůbec v tuhle tu chvíli. Asi jsme trénovali něco jiného než penalty. Ne, nevím, no, prostě to jsou okamžiky, já teď si teda až tolik nespomínám, kolik těch penalt bylo zahozený, ale to víte, no, když se nedaří penalta, tak ten druhý už taky se snaží dát a dává tam do toho víc asi psychických, prostě je to na psychiku, no. Když se promění jedna, tak ten hráč samozřejmě snaž proměňuje i druhou, když ji nepromění, jde jiný. Ten zase má závazek na to, aby dál, že jo, tak ono pak se to kupí a říkám, je to psychice všechno to. Myslím si, že se dalo trošičku zvolnit malinko, aby jsme byli ve větší pohodě, aby jsme nebyli před stresem. Trenér Pospíchal zastával takovou věc, že když je v kabině všechno v pořádku, tak to není správný, tak vždycky to musel trošičku jakoby rozbít, aby to nebylo v klidu. No. A myslím si, že na druhou stranu, kdyby to trošku možná nechal, takže ten druhý titul bychom asi udělali. Tak my jsme o tom moc nevěděli, samozřejmě se Spartou jsme hráli, myslím si, že tenkrát to byly větší derby pomalu než Sparta Slavie. Já si pamatuju, že snad 6 nebo 7 let jsme se Spartou neprohráli, což bylo skvělý pro nás. A k té aféře, no, já jsem přišel na trénink a najednou některý kluci byli u výslechu, že jo? Takže my jsme o tom v první chvíli nic nevěděli. Pak samozřejmě nám říkali, že tam to bylo nějak na udání, že policie přišla k našemu sekretářovi Svobodovi, prohledávala tam trezory a že tam údajně něco našli, jo, ohledně černých fondů. Prostě je rodina, jsou děti a to je závaží, nebo ne závaží, ale je to povinnost, kdy člověk musí tu rodinu zabezpečit. A když Bohemka, nebo víceméně ty funkcionáři, co to převzali, mi naznačili, že se mnou nepočítají, tak člověk musí hledat. A dostal jsem nabídku teda ze Střížkova. Jo, kdybych dostal třeba ještě jinou, nebo to, tak se dalo taky jednat nějakým jiným způsobem. A tak jsem to musel vzít. Jo. I když jsem
samozřejmě byl bohemák, jo, ale je to otázka existence a zabezpečení rodiny, jo, což ty lidi některý nechápali a měl jsem s nimi rozhovory, jo, ale říkám, já jsem bohemák vršovický. Dnes tak jako před lety, nám naše chlopkaní pár tak